Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Už možná tušíte z té dekorace a z mý čapky, jaký recept budu vám dělat. Dnes budeme dělat recept z Maroka a jmenuje se to tažín. A k tomu tažín budeme dělat absolutně úžasný kuskus. Takovej dobrý, chutnej a pohádkový. A tažín to je takovej hrnec, který používají v té oblasti tam a je to udělaný z keramiky a je to víko takový hodně těžký a s tím se vaří, normálně to vaří a vaří to na nízký oheň a dělá se to pomalu v tím. Ale tažín taky je reference na ty recepty, co se dělají v tímhle hrnce. A těch receptů je strašně moc. Já jsem spočítal přibližně 30. A záleží, jaký maso do toho dáme. Tam se používá jehničí, kuřecí, hovězí, nebo krevety, ryby, nebo vůbec bez masa, jenom zelenina. Jo? A co je zajímavé, že každý ten tažín má jinou chutě, protože do toho se dávají jiný kořen. A opravdu všechny jsou úplně super. A v tomto videu já vám udělám takovej ten můj nejoblíbenější tažín, což je kuřecí maso, zelenina a ten kuskus. Já se nemůžu dočkat. Poté jdeme rychle to připravit. Pro ten náš úžasný recept budeme potřebovat tyto ingredience. První tady mám ten kuskus, to se už kupuje takhle v supermarketech a já do toho dávám kuřecí vývar. Nebo taky můžete použít zeleninový vývar. Potom máme ty kuře a já rád používám kuřecí prsa, protože já to nakrájím na kostky a ono se mi to uvaří do 10 minut. To znamená, je to opravdu pro mě rychlý a velice dobrý. Budeme potřebovat taky olivový olej, protože v tím se to bude smažit. A jako taková specialita pro tohle jídlo se používají sušený švestky a já do ty sušený švestky přidám skořice a horká voda a oni se takhle zase nabopnají. V případě, že nemáte sušený švestky, tak není problém. Já taky párkrát používám datle. A teď zelenina. Pro zeleninu já používám cibule, tam je velice důležité, aby jsme dali hodně cibuli. Já používám taky papriku červenou kvůli barvě a chuť a taky do toho dávám cuketu. A co taky dávám je vnitřek citronu, který nakrájím na malinký kousky a dám to do toho tažínu. V Maroku oni nepoužívají čerstvý citron, ale používají naložený citron. A oni ho naložují tak, že oni ho rozříznou a do toho dají 2 lžičky soli, pak ho dají do nějaký nádoby a nechají to měsíc, až vypustí tu jeho šťávu. Ale protože tady v Česku není k sehnání tak lehce tyhle citrony, tak proto já doporučuji a používám vnitřek čerstvého citronu. A teď koření. To je to důležité na to jídlo, protože to k tomu dá ten charakter. A pro koření já jsem vám udělal super video na koření, který jsem našel v Marrakeš. Odkaz na to je tady, klidně se na to podívejte, opravdu je to superový video a tam je tolik koření velice zajímavý. A pro tenhle recept budeme potřebovat. První se to jmenuje Ras el Hanout. Ras el Hanout to je takový speciální a možná nejlepší takový mix koření, který dělají v Maroku. A v případě, že ho nemůžete najít tady v nějakém supermarketu, tak můžete místo toho použít kari. Pak já používám šafrán. Ale protože šafrán je relativně drahý, tak já doporučuji místo toho můžete použít kurkuma, pudr kurkuma, který se dá koupit ve všech supermarketech. Pak velice důležitý je červená sladká paprika, římský kmín a mletý koriander. Česnek, to je suprový tam, zázvor a já taky přidávám k tomu ještě kurkuma. A nakonec, aby to bylo hezký a chutný, tak já nakrájím do toho čerstvá petržínka a čerstvý koriander. A na příchod úplně nakonec sůl a pepř. První věc, já připravím ten kuskus. A já to dělám tak, že vezmu nějakou nádobu nebo hrnec s víkem, ale který nemá díru, jo? Je to zavřený. A já do toho dám ten kuskus a na to přileju ten vařící vývar, který jsem připravil, a to je, já používám kuřecí vývar. A teď to jenom zamíchám, aby všude byl ten vývar. A typicky
Musíme ten kuskus přikryt, jo, tím vývarem. To znamená cca ten půl centimetr, aby byl nad ten kuskus. A já zavřu puklici a teď to nechám tady louhovat a ono se mi to připraví a je to všechno. V Maroku kuskus se dělá trochu jinak, na to se používá takovej hrnec, který se jmenuje couscousière a to je hrnec, který má dvě části. Spodní a do toho se dá voda a teď můžete dát do toho zeleninu nebo i například nějaký koření a to se začne vařit a nad tím je další hrnec, který má malinký díry a v tím horním hrncu je ten kuskus. A jak se ten vývar vaří, tak ta pára jde nahoru do toho kuskusu a tím pádem ten kuskus se nabobtná tím vůní toho vývaru. Druhá věc, kterou připravím, já vezmu ty sušení švestky, na to přidám to z kořice, to přidá k tomu super chuť, a přidám na to vařící vodu, aby se to zase nabobtnalo. A třetí věc, kterou připravím, je, že vezmu ten šafrán a naliju na to vařící vodu, aby zase jsem dostal z toho ty oleje a ta barva a ty chutě. A teď připravíme to kuřecí maso a ta marinace. To je to nejdůležitější, ta marinace, tam jsou ty chutě z toho Maroka. To znamená, na to jsem já tady vzal česnek a zázvor, jsem to rozdrtil, aby jsem to měl ty chutě tam. Pak jsem tady nakrájel kuřecí maso na kostky, cca 2 cm z každé strany. A potom jsem vzal ten citron, voloupal a ten vnitřek jsem nakrájel taky na malinký kousky. A tady mám ten šafrán, který se mi vylouhoval. A teď já tohle všechno tady zamíchám a připravím tu marinádu. Tradicionálně tohle se vaří v tažín. A to vůbec není problém, jestli máte plotnu, tak nezapomeňte dát na to takový speciální mřížka, která utlumí ten oheň, protože jestli dáme ten tažín rovnou na tu plotnu, tak tam může prasknout ten tažín. Ale protože většina nemá ten tažín, tak já co dělám? Já tohle vám ukážu, jak se to dělá v pánvi. Velice jednoduchý, úplně stejný, ale co já nakonec vždycky dělám, servíruju to v tím tažín. A protože to servíruju v tím tažín, tak to dostane takovou tu exotickou prezentace a je to samozřejmě jako moc lepší. Recept je velice jednoduchý. Tady jsem připravil tu zeleninu, jsem ji nakrájil na kousky, tady mám to kuře, co se marinuje a tady mám tu pánev. A do pánvy já teď dám trochu slunečnicový olej, a taky na to dám olivový olej. Důvod, proč používám trochu slunečnicový olej, je, protože olivový olej nemá se spalovat. A já tím pádem, jak přidám ten slunečnicový olej, tak potom se to nespaluje. A dám to na maximum. Ten tažín se nám vaří celkem od A až do Z 15 minut. To znamená, já ze začátku tam dám tu zeleninu, a potom dám na to puklici, ona to pustí šťávu, pak na to přidám to kuře nechám taky pod puklici, aby v páře se to dělalo. A potom, když vidím, že hodně šťávy je v té pánvi, tak já vyndám tu puklici a nechám to malinký oheň, aby se vypařovala ta omáčka. A když vidím, že už je to dost hustý, tak já vypnu plotnu a přidám na to ten čerstvý koriander a ta čerstvá petržínka. Teď máme všechno připravené, ten kuskus se nám vylouhoval, to znamená teď jenom to ochutnám, jestli přidám na to sůl, jestli chcete, to je už na vaše chuť. Musíme to zamíchat, protože ono to drží pohromadě.
voilà, tady to máme, tažín na kuře se zeleninou. No helejte, tohle je absolutně úžasný. Ten kuskus tam chutná tak dobře a já vím, že kuskus je strašně oblíbený v Česku, to znamená, tenhle recept já vám určitě doporučuji. Tohle je rychlý, exotický, chuťově úplně úžasný recept. Já vám moc krát děkuji, že jste se dívali na moje video a já se zase na vás budu těšit příště s novým videem.